Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude třídění věcí. Ten bordel, který vidíte kolem mě, tak to je můj šatník, respektive můj šatník minus spodní prádlo, které vidět nepotřebujete, a minus nějaké moje pyžama a vyloženě věci na doma, které jsou v dost nereprezentativním stavu, takže to vám opravdu ukazovat nebudu. A ještě koukám, že na vyšáku mám jeden kabát a jednu bundu, kterou určitě vyřazovat nebudu, takže to taky nemusíte vidět. Více má, takže se budu stěhovat postupně, je to trochu komplikovaný, ale jestli jste se někdy stěhovali, tak mi asi dáte za pravdu, že většinou sebou nechcete tahat jakoby všechny věci, dojde vám, že spoustu věcí nepotřebujete. A ještě navíc, teď je taková situace s tou karanténou a tak dále, že spousta z nás sedí doma. A já jsem mám měsíce zavřená v bytě v Opavě, vzala jsem si sebou jenom nejnutnější jedny kalhoty, jedno tričko, jeden svetr a nějaký spodní prádlo, protože jsem nevěděla, že tam budu tak dlouho. A je pravda, že jsem přítele nosila nějaké věci, takže jako to není stopro, ale vyžijete s málem a mám prostě zbytečně moc věcí, které nepotřebuju a které asi zase tak moc nenosím, takže zkusím. Jestli tady náhodou není něco, nějaký černý pasažér, který by mohl udělat radost někomu jinému. Já jsem původně měla v plánu, že tady udělám nějaké kupky a že to budeme dělat postupně, ale potom jsem to tady dala všecko a já se s tím prostě nějak popasuju a doufám, že vás to bude bavit, protože mě tady tato různá třídící videa většinou jako fakt baví. Takže tak. Černý sako, nic moc materiál, polyester, moc ho nenosím, ale je to jediné černé sako, které mám, takže si ho nechám. Věci, které nechám, budu házet tamhle a věci, které nenechám tamhle. Dává smysl? Tak si říkám, že ty černé věci asi nebudou moc dobře vidět na té kameře, což je problém, protože většina mého šatníku je černá. No, pak tady mám jedno jediné takové jako fakt slušné tričko do divadla a někam, takže to taky nechám, když ho moc nenosím. Pak to jsou moje jakože kimono šaty z Monky, dívejte, je to úplně obrovský. A minulý rok jsem je měla asi jen dvakrát nebo třikrát, takže myslím si, že letos, protože je mám fakt něčím ráda, tak jim dám poslední šanci a jestli si neosvědčí a nebudu je nosit, tak bohužel půjdou pryč. A když jsme u těch společenských věcí, tak tady mám jedny nádherný, dlouhatánský plesový šaty, které půjdou pryč, protože jsem je na sobě měla jenom jednou a myslím si, že ani ne celý večer a jsou prostě boží, krásný, uchvatný, ale já je nenosím. Potom tady mám jedny takové ala saténové společenské kalhoty, které jsem na sobě teda měla. Ježiš, myslím si, že jsem je neměla ani jednou a řekla bych, že je asi nikdy na sebe nevezmu, takže ty taky můžou jít pryč. Obyčejná bavlná košile nechat. Tričko nechám. Moje nejoblíbenější takové velké mikinové šaty, miluju, nosím. Nechat. Tady tohleto H&M tričko. Já asi nechám s tím, že ho časem vyhodím. Já ho totiž vůbec nenosím na ven, ale došlo mi, že mám málo takových těch věcí jako na doma, myšlenou ne pyžamo, ale opravdu věci na doma takové slušnější. Jakože když chcete home office pracovat a takhle, nechcete být v pyžamu, protože to není dobrý, nejste pak produktivní. Tak na to nemám moc věcí, takže asi to dám tam a pokud ani takhle se to neosvědčí, tak to bude úplně pryč. Tady tohleto šedý tričko z Rizert skoro vůbec nenosím. Nevím proč, já mám ráda šedou i černou, ale tady v této kombinaci nějak to nefunguje pro mě. Béžové tričko nechat, tmavě zelené nechat. Oh, moje oblíbený a vaše taky vulvará tričko, miluju, nechám. Tak. Je, tuhle mikinu jsem dostala od kámošky, teď vlastně v zimě a tu jsem ještě neměla moc šance vynosit, protože paradoxně jako kabát se na to moc nedá, je taková obrovská, takže nechám, doufám, že ji budu letos nosit. Tohle je asi, no nechci říct 100 let, to bych ho mohla urazit, ale je to košile od mýho táty, nebo jakoby po tátovi, on mi ji dal a myslím si, že má třeba takových 15 let. Není v úplně nejlepším stavu, ale je to jeden z mých úplně nejmilejších kousků, takže ten nemůžu dát pryč. Další triko, které ráda nosím, nechávám. Co to je? Taky nechat. Tohle musím odnést kamarádce, to byla fakt špatná koupě. Zbytečně vyhozený 300, doufám, že jí to udělá radost. Tady tenhle ten bomber určitě nosit nebudu. A obyčejný černý triko, moje klasika. Myslím si, že potřebuju ještě nějaké nechat. Fajn. Mám prýma pocit, že to jde docela rychle. Pak tady mám ještě jeden kabát, tenhle. On je od značky Only a já jsem si ho kupovala asi 3 roky zpátky ze Zootu, myslím.
Asi bych ho ráda prodala, protože to se mu nenosá v podstatě vůbec, jako krom toho, že byla nic moc zima, ale mně se ten kabát nějak úplně nelíbí a chtěla bych nějaký fakt vlněný, asi nějaké jako české značky a takhle. Prostě po něm moc nešahám a vlastně jsem letos mnohem víc šahla po normální bundě a nevím, mám pocit, že se v něm sama sobě nelíbím, takže nebyl si špatný, ale půjdeš pryč. Tady ještě moje druhá flanelka. Původně myslím, že jsi z HMK, taky jdu si miluju. Nechávám, bože, to je k stěhování národu. Okay. Tak. Sice tady nemám prádlo, ale říkala jsem si, že bych mohla vytřídit nějaké plavky, protože na to, že v podstatě vůbec jako nechodím plavat, tak jich mám až zbytečně moc. Fuj. Takže mám tady tyhle ty, dívejte. Pěkný, s vysokým pasem, modré, musela se mi teda přešívat, protože ten rošek je strašně takovej jako široký, ale ty mám ráda, líbí se mi, mám úplně zdysy z nějaké spolupráce z asijského e-shopu. Stejně tak tady to ty nádherný, vínový, taky vysoký pas, vršek vypadá nějak takhle. Taky nechávám, ale pak jsem si kupovala jedny černé z Lindexu, že bude úplně super, že prostě černá se hodí ke všemu a že budu fakt nosit, neměla jsem je vůbec ani jednou. Zase kalhotky, vysoký pas a oboustranný vrše, buď takhle šedej, anebo černej, tak ty můžou jít pryč. Takže dvoje barevné nechám, což je zvláštní, to je poprvé asi, když jsem dala přednost barevné věci před černou. Divný. A tady máme další věc z větí. Za prvé tílko, tohle byla fakt chyba, jako proč jsem si ho kupovala? Já vím, že nenosím moc barevné věci a stejně jsem měla potřebu si koupit červeno-oranžový triko, které jsem neměla ani jednou jsem ho měla, jenom jednou. Možná ho zkusím nechat ještě teda na doma, teď bude léto, jestli ho náhodou užiju, jestli ne, tak prostě půjde pryč. Tady je můj napůl kašmírový a napůl, myslím si, že to je hedvábí, jestli nekecám, svetr. Sekáč, 80 korun, děkuju pěkně, rozhodně nechávám, teď ho tahám pořád. Pak jsem si koupila ještě jeden svetr v sekáči, takovýhle. Ještě jsem ho neměla, protože byla zima, ale doufám, že ho vynosím, takže necháme. Taky tady tenhle, ten, na to se taky často ptáte, je úplně starý z nějakého asijského shopu, takže vám nepomůžu a není to rozhodně vlna, což mě mrzí. Tady tenhle ten nádherný, dlouhý, zelený, taky miluju. Nechám. Jo, jediná moje frýzka, která je špinavá, to by měla jít do prádla. Aj, tady ten černý svetr by asi mohl jít pryč. Úplně prostě obyč, černý, taky ze sekáče. Je to směs z vlny a akrylu, ale letos jsem ho v podstatě vůbec nenosila a ne, můžeš jít pryč. Stejně tak můžu dát určitě pryč tady ten zelený, to byl taky nákup, tyjo, 40 korun. Sice je celobavlněný, původně je z Gapu. Strašně příjemný, ale mě štve, že kdyby byl o tři čísla větší, jako kdyby byl takový oversize, tak bych ho milovala a nosila pořád. Ale já mám úplně džíny a úplně svetr a dohromady to prostě jako nefunguje. Škoda, unáhle nákup je, může žít pryč. Jo, černý tílko nechat. Další černý tílko nechat. Další. Fajn. Nepřijdou vám strašně pěkný. Ne, jako vážně, podle mě jsou fakt strašně, strašně krásný. To je taková ta super pevná džínovina, která se nikam jako nepohne. A pořád jsem si je nechávala, protože jsem kdysi je nosila a pak jsem přibrala, už jsem si do nich nevešla a teď se do nich zase vejdu. Skvělý, ale vlastně mi nejsou pohodlný, takže nevím, proč si je pořád nechávám a doufám, že do nich zhubnu, i když ani když jsem jakoby je mohla dopnout, což už zase můžu, tak pořád nejsou pohodlný, takže ne. Bylo by to lepší pro někoho, kdo má menší stehna než já, protože v pase jsou mi úplně v pohodě, ale jak si sednu, tak mi to řeže do stehen, takže můžou být sebe hezčí, ale čau. Pak tady mám ještě jedny džínové, ty jsem si snažila obarvit na tmavou na černou, což nechytlo ani na dvakrát. A jsou mi obrovský, ale jsou strašně pohodlný a myslím si, že tyhle bych si určitě mohla nechat třeba na chatu, aspoň do města už asi ne. Pak tady mám, co to je, jo. Takovéhle klasické sportovní legíny nechat. Pak tady mám ještě jedny takovéhle krásně barevné. Ty jsou původně z Chiba. A ty jsem nosila asi tak 2-3 roky zpátky docela dost, ale teď už skoro vůbec. A no, pocit, že mi nejsou tak pohodlný. No, byli jste fajn. A líbí se mi ten vzor, na to, že mám ráda barvy.
ale myslím si, že stačí, že mám docela dost jiných. A potom tady mám jedno takovéhle černé tričko na sport. A ty brdějo na to, že já mám snad asi jenom jedno, tak radši vlastně nosím bavlněný trička a tohle to nenosím vůbec. Původně je to FNF-ko, tady to má takový, já si to uvidíte, jako zvláštní detail, víte, jak to leskne, takové jako pogumované kapky. Nenosím, může to jít pryč. Džíny, fajn. Tohle je jediná věc v mém šatníku, která jako je reálně úplně nenošená, protože se do ní nevejdu. Myšleno, nosila jsem je tak 3 roky zpátky, potom jsem přibrala, už jsem je nedopla, teď jsem zubla a dopnu je, ale pořád se v nich nedá dost dobře fungovat, dýchat, existovat a tak. Ale nemůžu je dát pryč, protože jsem je měla strašně ráda a já doufám, že až nebudu tak líná a začnu opravdu cvičit, tak zase se do nich vejdu. Takže tohle je něco, co vám nedoporučuji. Nenechávejte si věci, do kterých se nevejdete a jako nenosíte je, ale jaj, tady tyhle ty jedny džíny prostě si fakt potřebuju z nějakého důvodu nechat. Tak, můj super starý modrý svetr, tenhle mám třeba tak podle mě 10 let. Není v moc dobrým stavu, ale miluju ho a potřebuju si ho nechat. Sportovní bunda nechám. Další džíny. A já vím, že jsem se ale jedný chtěla zbavit. A byly to tyhle nebo ty druhé? Já mám několik takových těch černých s vysokým pasem. Tyhle ty jsem nechávala upravovat, zkracovat a dokonce jsem je nechávala jakoby tady zapošít. Ale já je moc nedosím. Prostě nějak se v nich úplně necítím. Ony jsou trošičku, úplně maličko to lesklé na světle. Moc se mi to nelíbí a nešáhám po nich. Takže tyhle ty budou pryč. Jestli chcete nějaké úzké džíny ke kotníkům s vysokým pasem, černé, zkrácené na výšku 168 cm, pište. Tak, tyhle džíny si nechám a těším se. Moje úplně dlouho scháněné černé kraťasy miluju, nechávám. Bílé, co to je? Tílko, jo, to mám na sport. Nechám. Pak tady mám takový černý overall, takovýhle. 100% polyester. Není úplně zase tak příjemný, ale strašně se mi za prvé líbí a za druhý nejsem schopná sehnat nějaký takovýhle overall normálně v obchodě, takže zatím se ho nechám, ale byla bych ráda, kdyby ho časem vyřadila. A mikina na doma, to můžu rovnou nechat. Co to je, tyjo? Nějaké random pánské tričko? Fajn. Zateplené kalhoty na sport, které se nasypím já asi 2x. A teď je ta otázka. Začnu opravdu cvičit a budu třeba jako běhat po venku? Asi spíš ne. Ale na druhou stranu na chatu by se asi ještě hodily. Takže zkusím je hodit na chatu, jestli je tam letos nebudu nosit, tak půjdu pryč. Je, myslím, že nevím, jestli se vám tady tyhle ty ukazovala. Mám krátké sportovní legíny z Organic Basics, dánská značka udržitelná, miluju je, odkaz dám dolů. Nechci vás tím otravovat. Ty si určitě nechám. Ach jo, to, tady s touhletou sukní jsou samé problémy. Já jsem si ji koupila třeba tak před 6 lety v H&M-ku. Fakt se mi líbí, je strašně pěkná. Vůbec ji nenosím. Taky jsem měla problém nějakou dobu, že jsem ji nezapla, teď už ji zapnu. Ale nemůžu ji dát prostě pryč, dokud ji aspoň jednou nevytáhnu ven, protože se mi strašně líbí, jak vypadá, ale z nějakého důvodu v ní nedokážu vyjít ze dveří. Takže letos máš poslední šanci, jsi v podmínce. Dvě tílka, jo, nechám, musím, ještě jedno tílko a tohle co? Další černé tílko, kdyby jich přece jenom nebylo jako málo. To jsem toho nemůžu dělat tak moc, jak jsem si myslela, ale aspoň něco. Každopádně, jestli vás to bude zajímat, tak já většinou tady ty věci jako vytříděné házím na Instagram a tak mi napadá, že bych vlastně možná ještě mohla vytřídit, jestli mám nějaké doplňky, zajdu se podívat, nesem zpátky. Tak jo, omrkla jsem jenom rychlosti boty, ty vyřazovat nebudu, protože upřímně tam není co, ale našla jsem nějaké sluneční brýle. Tady tyhle ty mám úplně strašně dlouhou dobu, jsou původně z HMK a jsou úplně v dezolátním stavu. Víte, jak na těch brýlích stalo se vám to? Je tam vlastně taková plastová vrstva, která dělá ten vzor a pak se vám to začne sešoupávat a je to ošklivý, ale já jenom jsem úplně nejčastěji, no. Tak já nevím, jestli asi taky ještě nechám. A pak tady mám paradoxně dvoje v mnohem lepším stavu, které nenosím vůbec. Za prvé tyhle, nevím, jak to tam bude vidět. Tak ty můžou jít pryč, ty jsem na sobě neměla ani jednou. A potom takovéhle, jak to vypadám. Které jsou krásné, ale potřebovala bych do nich větší hlavu, takže taky můžou jít pryč, takže aspoň
Dvoje brýle se mnou nebudou stěhovat. To zní fajn. No, to bylo ode mě všechno. Já vám si někam hodím počet věcí, které vlastně jsem vytřídila, jsem na to sama zvědavá. A uvidíme se příště. Dejte vědět, jak často třeba třídíte šatník a tak dále. Tak jo, čuste.